Dobrý den, Poličko. Bystrému oku určitě neuniklo, kde právě natáčíme. Jsme v jedné z nejoblíbenějších lokalit v celé Poličce, které se říká Na Berlíně. No a právě tady mám pro vás nabídku pěkného bytu 2+1, který má svou vlastní šatnu, zasklenou lodži a taky sklep. Mé jméno je Denisa Havlíková, jsem realitní makléřka a zvu vás na videoprohlídku. Dispozičně řešený byt 2+1 po rekonstrukci se nachází ve 4. patře panelového domu, který prošel revitalizací. Současní majitelé mysleli na detaily a tak tu budete mít dostatek úložného prostoru i možností si byt přizpůsobit vlastním potřebám. Tak už si nelámejte hlavy a zavolejte na telefonní číslo 777 222 917 a domluvte si termín své prohlídky, kde se na vás budu těšit.